Vítám vás u dnešního videa a v dnešním videu pojedeme na závody. Pojďte se na to se mnou podívat. Takže tady máme náš obchůdek, jo, tady je další obchůdek a tady je obchůdek koho? Takže krásné příběžky, ano, náramky krásné, všechno krásné, že jo, každé Didi Hobby Horse, ano, Instagram. ano, přesně tak. Takže za chvíli půjdeme na dráhu, která je tady. Tady je dráha. Je to jako kdyby 10 překážek, takže... Je to velice jednoduché, určitě se zabiju. Ano, je to 60-70, takže v pohodě. Všechno tady máš. Tady úplně, když tak na mém e-shopu, jestli chcete, můžete, takže super. Jeď, jeď. Super. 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 Jo. Právě jsme po parkouru a za chvíli bude nejlepší sledina dvojice. Já jsem tady s Iris, jako kdyby duha. Duha, jo, všude duha. No, vypadám jak vypadám, takže tak no. Máte smutný koně a jezdce. No, vidíš. Naplno. Naplno. Jeď, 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 jeď. A teď! Naplno! Jeď! Naplno! To dáš naplno! Ještě, ještě, ještě! Tři, 2, 1. Naplno! Jeď! Jeď, jeď, jeď! Naplno! Oni tam ztratili rovnováhu v obě totiž. Super. Rezerva. Holka jde. Dobrý. Moc pozdě, neboj. No, kdo se bojí, nesmí sem. Naplno a nespomalovat. Jedem! Je ono. Jo, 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 jo. Jinak spíš ve sklepě, dělej! Jeď! Jo! Dobrý, dobrý, dobrý. Nahoru! Jo! Jo! Hezky! Výborně! Takže jsme po štopu mocnosti 120.
s tím, že mám totálně mě bolí nohy. No, já mám osobní rekord aspoň 110 s Károu, takže jo, jsem spokojená. A pak bude dekorování a to je všechno asi vyřízené jak něco. Nejde mi to smajt, nevím, jak to s tím budu dělat, ale jsem na Karu pišná. Taky dobrý. Paráda. Podkladová hudba není. To zase bude medailí, kdo to má furt přetavovat. Že je složení stejný jako předchozí. Jo, to nemá cenu ani natáčet, teď mi to došlo. Akorát, že si vyměnili místa. No tak ne. No. První je furt stejný. Bravo! Dobrý jste, skvělý. Gratulace. Jo. Jo. Nech žije 1. maj. To je blbý vlastně. Ještě hudbu poprosím. Gratulace všem. Thank you.